Tu máme údolí králů. Teď jsme v Hrobce Rame ze 4. Dobrá, krásně vyzdobená dle knihy. No, jelikož mě právě přerušil, to zkusíme znovu. V Rame ze 4. vyzdobená dle knihy života. Jeho oblíbené knihy. Navštívíme ještě další dvě hrobky, které budou zdobeny v jiném stylu. Teď jsme v Hrobce Hrame se 9., která je něco hlubší, je zdobena podle knihy. Ne, to bude už ten třetí, teď nevím. Zeptám se a pak to doplním. Schopni jí zaplatit 18 dolarů za to, aby mohli natáčet a fotit v takovém úžasném prostoru. Protože i kdyby to stálo 30, je za nafocení 3 hrobek, sice na to potraším moc málo času, ale rozhodně by to za to stálo. Rozhodně. Tady právě si vstupujeme do třetí hrobky krále Nemre Ptaha, to bylo tam zvýšeno. Tím ta nejhlubší hrobka, kam jsme sešli. Zdobení je teda podle knihy Modrých. Teď můžeme vidět doprovod krále do posmrtného života. Tady už se vstupujeme do, přímo do pohřební komory, kde vidíme rekonstruovaný sarkofág. Z maleb výzdoby tady příliš nezbylo. Až na pár malých detailů. Musím říct, že všichni strážci hrobky jsou velmi neodbytní. Rozumím tomu, že jsou to jejich peníze, ale když člověk raději zkoumá sám, tak to jenom obtěžuje. Krásný tyrc. Víte, to teď pohřebuje komora opravdu impozantní. A teď už zase pomalu vstupáme nahoru. Že jsem byl upozorněn, že jsem poslední, abych si trošku pohnul. Nicméně jsem řekl pánovi, že 10 minut na jednu hrobku není opravdu čas, který by mi stačil. Když to všechno vidíte v provedení, tak to je prostě nádhera. Nádhera. Tak jo, tak. Někdy je. Na to, aby to prozkoumal, by potřeboval tak celý život. A kdyby ho chtěl zkoumat tak jako já, tak rozhodně rok. Minimálně.